Rok 1929. V Americe probíhá prohibice a zároveň i velká hospodářská krize, taky někdy nazývaná Velká deprese, která byla způsobena obrovským propadem americké burzy na Wall Street v New Yorku. A bohužel tahle krize se nedotkla jenom Ameriky, ale i Československa. Navíc o 10 let později, v roce 1939, přichází německá okupace a s tím i začátek druhé světové války. Chtěla bych říct, že dnes začnu napřed Amerikou, jelikož tam ty informace nejsou tak moc rozsáhlé. A taky bych chtěla upozornit, že tohle video bude trochu depresivní, už jenom kvůli tomu, o jakých věcech se budeme bavit, tedy 30. a 40. léta. A taky se zmíním o tom, jak probíhaly Vánoce v koncentračních táborech. Amerika 30. a 40. léta. Výzdoba stromečku je podobná jako ve 20. letech, jenom o něco chudší a méně nákladná vzhledem k tomu, jaká byla situace tenkrát v Americe. Místo elektrických světýlek se na stromeček dávaly svíčky a nebo taky papírové lucerny. Stromeček navíc děti neviděly 24. prosince, ale až 25. prosince ráno, kde děti našly i svoje dárky. Záleželo ale hodně na tom, v jaké finanční situaci se nacházeli. Stejně jako v Československu, lidé museli hodně věcí zhánět na černém trhu. Dárky se také změnily a to tak, že v punčochách už se nenacházelo ovoce, ořechy, rozinky nebo nějaká malá hračka pro děti, ale spíš jeden hlavní dárek. Jak už jsem říkal, záleželo hodně na finanční situaci rodiny. A během 30. let se začaly vyrábět různé společenské hry, které se vyrábí i dnes, a to například Monopoly a nebo Scrabble. Československo 30. a 40. léta. O stromečku během velké hospodářské krize jsem toho moc nenašla, ale řekla bych, že to je podobné jako v Americe. Každopádně během protektorátu například státní stromečky, které se rozsvícovaly pro veřejnou charitu, byly zakázané. A tak se během druhé světové války nerozsvítil ani jeden strom. Až na jeden, který se nacházel v Praze na Slovanském náměstí, ale nikdy se o něm nepsalo. Už jenom kvůli tomu, že o tom moc lidí nevědělo. Možná byste si řekl, že během protektorátu Vánoce nebyly tak bohaté. Ale opak je pravdou. V roce 1939, což byl ale zároveň poslední rok tak bohatých Vánoc, bylo více tržeb během Vánoc než v předchozím roce. A to i přesto, že v polovině prosince se zavedl lístkový systém pro potraviny a taky oblečení a obuv. Obchody nabízely široký sortiment, ať už to byly fotoaparáty, gramofony nebo rádia, nebo luxusnější dárky, které obsahovaly doutníky, lepší cigarety a likéry. Během protektorátu vzrostl obrovský zájem o knihy, a to hlavně od české autory. Například se hodně prodávala Dášenka od Karla Čapka, anebo Pejsek a kočička od Josefa Čapka, který v té době už nějakou dobu pobýval v koncentračním táboře Buchenwald. Zájem stoupil ale i o gramofonové desky, a to s českými skladateli, jako je například Bedřich Smetana nebo Antonín Dvořák. 1940 ale přitohlo, a to tak, že k dostání nebyly ani základní potraviny. Hodně rodin riskovalo vysoký trest a zhánělo věci na černém trhu. A v novinách začaly vycházet i recepty a články pro hospodyňky, aby byly schopné upéct nebo uvařit něco i z toho mála, které se jim dostávalo. Během druhé světové války bylo vše na příděl a i ve 20. letech byly ryby nedostatkovým zbožím pro normální lidi. Podle historiků Pavlíny a Petra Kourových se v roce 1940 stály i 6hodinové fronty v Praze, aby lidé dostali kapra. Taky zajímavostí je, že údajně si lidé museli k rybě kupovat i želvu, ale jak se vlastně dostala želva do Československa? Pravděpodobně z okolních zemí. Lidé ale neměli to srdce želvu uvařit, a tak si ji buď nechali jako domácího mazlíčka, anebo ji vypustili do divočiny. Ale teď už nastane něco depresivnějšího, a to, jak se slavily Vánoce v koncentračních táborech. O koncentračních táborech a Vánocích budu mluvit jenom tak povrchově. Vám dá aspoň takový nějaký obrázek o tom, jak se slavily Vánoce v tomto prostředí. Vánoce v koncentračních táborech se nesly samozřejmě spíš v tom duchovním smyslu. A to sami potvrdili i lidé, kteří koncentrační tábory přežili.
Sami říkali, že pokud Vánoce slavili, pořád nějakým způsobem byli člověkem, vzhledem k podmínkám, které v tomto prostředí byly. Zajímavostí je, že některé koncentrační tábory dovolovaly ženám a mužům se v tento den sejít v jedné místnosti, aby měli takovou malou vánoční besedu. Buď se modlili, anebo si prostě povídali, anebo si dokonce dávali malé dárky, například v podobě cukru. Mše ale probíhaly i tajně. Záleželo na tom, do jakého koncentračního tábora jste se dostali a taky na území, ve kterém jste byli. Například koncentrační tábor Mauthausen byl Heydrichem prohlášen jako koncentrační tábor 3. lágrového komplexu, kam patřili pouze ti nejhorší a nepolepšitelní vězni. V roce 1942 stál vánoční stromeček v tomto koncentračním táboře hned vedle šibenice a dozorci neváhali nikoho zabít ani v tento den, pokud se snažili utéct. A ještě ke všemu v roce 1942 Himmler zařadil Čechy do té nejspodnější kategorie vězňů. Vězni v koncentračních táborech většinou poznali Vánoce podle toho, že si dozorci zpívali německé koledy a taky podle toho, že dostali nějaké lepší jídlo. Koledy se během druhé světové války mohly zpívat pouze německy a to ještě bez křesťanského obsahu. Sám Hitler se ale nějakým způsobem bál zrušit Vánoce úplně. Oslavy Vánoc byly ale hodně omezené a ani ve školách se nesmělo učit o narození Ježíše Krista. Mimo Vánoc se přidal ještě jeden svátek, a to pohanský zimní slunovrat 21. prosince. A tohle pro dnešek vše. Moc se omlouvám, že tohle video nebylo rozebráno nějak do hloubky, ale přece jenom vzhledem k tomu, jaká situace panovala během 30. a 40. let, o těch Vánocích se tolik zase říct nedá. Moc se omlouvám taky za to, že jsem ty koncentrační tábory a Vánoce v tomto prostředí nerozebrala více do hloubky, ale zároveň, jak už jsem řekla, vzhledem k situaci, Vánoce se asi tolik neřešily z toho materiálního hlediska, spíš jako z toho duchovního, hlavně tedy v koncentračních táborech. Myslím ale, že tohle vám dá aspoň nějaký takový obrázek, jak to v tomto prostředí probíhalo. A já doufám, že se vám video líbilo a dozvěděli jste se něco nového. Příští týden se budeme bavit o 50. a 60. letech a Vánocích a doufám, že se budete těšit stejně jako já.